Vítám vás u dalšího dílu mého podcastu na podlaze. Já jsem Michal Saviory, právě sedím na podlaze a tohle je osmnáctý díl mého podcastu. Dneska to vezmeme opět pěkně od podlahy. Pro začátek dneska je čtvrtek, já jsem právě dneska vydal minulý podcast, ale protože jsem byl včera DVTV, tak jsem se rozhodl, že dneska natočím hned další díl podcastu, abych využil toho nadšení a hlavně toho, že si to všechno pamatuju, což by třeba za tři čtyři dny už byl docela problém. A natočím takhle v podstatě speciál, dneska se nebude moc bavit o ničem jiným, bude to takový kratší díl, já jenom zhrnu to, jaký to bylo, protože spousta lidí se mě ptala, nebo jsem to i dost lidem chtěl jako říct, a bohužel e, není v mých silách to každému popisovat, ty všechny pocity, když jsem tam vešel a e, jaký to vlastně bylo, protože to bylo něco úžasného. A tak jsem se rozhodl, že natočím takhle celý díl podcastu, kde si to trošku víc rozklíčujem a kdokoliv z mých známých přátel a sledujících, a samozřejmě kdokoliv další, si to bude moct pustit a třeba se i... E, pokud by tam někdo z vás třeba v budoucnu šel, tak aspoň bude trošku vědět, co čekat a tak. Takže pojďme na to. Já začnu ale segmentem, co se stalo v uplynulém týdnu. Tady je trošku problém v tom, že já ty podcasty teď točím hodně za sebou. Ten minulý jsem točil v neděli a teďka je čtvrtek, takže zase tolik věcí se neudálo, ale e, mám tu asi tři takové no, novinky nebo věci, které se jako udály a rád bych o nich mluvil. Za prvé mi dneska, a ono je to jako všechno v jednom, eh, programátor, eh, Lomeno Parťák, už jsme se o tom bavili moc krát, mi dneska poslal poslední várku těch plašt, plastových lišt a já je na schvál podám. Up, tady těch plastových lišt, které máme vyrobený z 3D tiskárny, dáváme to právě do všech, jak jsou tady ty krabice se zeleným štítkem, ty, co se koukají na YouTube, tak to vidí, tak do těchto lepíme a pak do nich zasazujeme takový příčky, který nám ty krabice krásně rozdělí. Je to nejlevnější řešení, zároveň v našem modelu hrozně funkční, takže jsem rád, že už jsme to konečně sfoukli a v těch 500 krabic, do kterých jsme tady ty lišty umisťovali, tak už to konečně dotáhneme. Což mi dová dovádí k další části. Je tady trošku problém, že nám dochází místo, a protože už nemám další ty rajčetové krabice, jsou to krabice od drcených rajčat mimochodem. Oni jsou hrozně pevný, mají asi 6 vrstev, když to zvohnete, oblepíte izolepou, tak je to 12 vrstev plus ta izolepa. Prostě skvělý na ten náš model. A mně už ty krabice došly a ten zdroj, kde jsme ty krabice brali, už taky nemám k dispozici. Takže jsem vlastně v tomhle týdnu dával na Instagram eh, příspěvek, jestli někdo ty krabice nemá, jestli někdo nedělá v nějaký pizzerce nebo tak, že bych byl ochoten je i koupit, protože když už máte celý sklad takhle koncipovaný, tak jako hledat nějaký jiný řešení na to, abyste to napojili, je takový hloupý. Zároveň ta krabice má docela unikátní rozměr, než by byla ultra unikátní, ale na délku je to myslím 37 cm a my když to rozdělíme na čtyři čtvrtiny, tak nám to přesně vychází na ty naše sáčky. Takže 40 cm už by bylo moc, zároveň je to šestivrstvá lepenka, což není úplně jako běžný v takových rozměrech a tak. Takže našel jsem si i ty rajčatový, nebo přímo ten produkt a za 250 korun si můžu koupit 10 kg drcených rajčat. Aktuálně to vypadá tak, že budu muset jednu tu krabici takhle objednat, protože nám chybí posledním regálu jedna krabice takhle dole a aby to bylo prostě krásně kompletní. Za prvý je to i nepraktický z pohledu toho, když pěkujete a chybí vám tam jedna krabice, tak vás to mate. A za druhý jsem trošku perfekcionista a i když spoustu věcí už jsem se naučil neřešit, tak tohle to mě hrozně drásá a bylo potřeba to dát nějak do Takže jedny ty rajčeta, pokud mi to někdo nesežene, tak jedny ty rajčata si koupím, a jestli pak budeme výhledově potřebovat větší množství těch krabic, protože se nám ten sklad zase natáhne. On už se natahuje spíš v těch ostatních krabicích, ne tady v těch rajčatových, takže by to mělo stačit, ale teď jsme dělali ještě nějaký úpravy a potřebovali jsme pár krabic, aby jsme měli, nebo měli jsme dost boží, kterým jsme to mohli zaplnit. No a takže budu mít asi 10 kg drcených rajčat, tak asi jako bokovku začnu dělat pizzu. Nevím. No, a druhá věc, a to přišlo s těma lištama, tak mi právě přišla za prvý domácí, což je fajn, co si budem, ale co je hlavní, a já zakryju jenom jméno, co je hlavní, tak přišla, a já se možná ještě trošku posunu, op, přišla takhle s tím interním štítkem, o kterým jsem mluvil v minulém podcastu. Je to první štítek, který já fyzicky vidím, my ho bude mít ještě větší. Tohle to byl prostě první test, ale tohle mě hrozně potěšilo a upřímně, potěšilo mě to asi víc, než to, co jsem všechno jako dostal k těm příčkám a, a tak. Protože konečně vidím ten štítek, a je to, to se nedá ani popsat. já... Vidím prostě to ušetření toho času a hrozně jsem se na to těšil. Takže teďka to můžete určitě někdo z vás vystřihnout a udělat z toho video, že jsem alkoholik, ale ne, fakt těšil jsem se na ten štítek hrozně. A je to hrozně fajn, protože nám to usnadní spoustu práce, času. A právě zítra přijde už celá tiskárna, kterou tady napojím. Pak vám jsem... Buď sem no spíš se mne, to by bylo moc složitý. Na sociální sítě vám pak hodím i schéma toho, jak to máme napojený, jenom decentně tiskárna a nějaký řešení. Pro spoustu z vás to stejně jako pro mě bude nějaký schéma, který si právě představíte, pro nějakého člověka, který se v tom orientuje, tak samozřejmě na 100% pochopí, jak to funguje. A mně to přijde hrozně cool, protože postupně, jak vidím v té e, myšlenkové mapě všechno to napojení na sebe, tak e, je to hrozně cool vidět to. Já si spoustu těch věcí nedokážu představit, protože s něma nepracuju, ale když to takhle člověk vidí, kolik těch služeb už v rámci toho našeho IT řešení máme a co všechno je na sebe napojený a že já tam sice mám, a to je jediná věc, které já tam pořádně rozumím, to jsou ty platformy, to znamená, začíná to nějakým eBay, Bricklinkem, Brickaulem a pak je tam miliarda dalších věcí, o kterých jsem v podstatě nikdy ne neslyšel, jenom celý je to v kolečku, jako ano, tohle to je to naše řešení a pak právě je to napojený dál. Takže zítra mi přijde tiskárna, kterou jsme koupili a k tomu nějaký jednoduchý počítač, který propojím a e, bude to fungovat tak, že v počítači nebo v libovolném zařízení, ze kterého budete pikovat objednávky, nebo my budeme pikovat objednávky, tak u libovolné objednávky dáte tisk štítku a vyplivne vám to právě něco takového, co je na té lahvi. Škoda, že to nevyplivne i tu lahev, ideálně i plnou. To by potom ta práce tady vypadala velmi zajímavě. No ale, takže tohle mě hrozně potěšilo, musel jsem se vám tím pochlubit, aspoň trošku a Potom uh, jsem dostal dvě skleničky domácího čili, jednu mangovou a uh, druhou ananasovou. Tak uh, jsem zvědavý, mám čili docela rád, takže se moc těším, jaký to bude. A tak, takže tohle se jenom událo, já si to tady odemču, uh, To je asi tak všechno, co jsem chtěl k tomu úvodu říct, a teď už asi pojďme na. To DVTV. Já se vám musím přiznat, že jsem teď vydal vlog. A ve vlogu jsem udělal jedno takový menší fópa. A to, že jsem poplet jméno Danieli Písařovicové. Pí... ty kokos. Nevím. Teďka fakt si nejsem ani já teď jistý. Každopádně popletl jsem to její jméno ve vlogu. A e, mrzí mě to, ale už to nemůžu jako měnit. On, ten algoritmus by to hrozně špatně pochroumal on úplně nemá rád, když vymažete video, pak ho tam znovu jako nahrajete. Takže to nechám tak, napsal jsem to do komentářů, omluvil jsem se a naštěstí jsem ji tam neoznačil a, a tak. Ale prostě se tak někdy stane. A já se přiznám, že jsem ani jako to její právní jméno nevěděl. A to ne, že bych nebyl připravený, a já celou dobu jsem měl zažitý, že to je Písa Říková a ne Písa Řovicová. Takže eh, hambami moc omlouvám, ale to tak někdy bohužel je. A tak, Ale pojďme už k tomu DVTV, protože eh, jsem toho docela nabitej. Pro začátek, právě ráno jsem se dozvěděl, přišla mi SMS od někoho z redakce a dozvěděl jsem se, že nebudu, měl jsem být původně s panem Veselovským a že právě nakonec eh, to tak nebude. Což mě trošku zaskočilo, protože já jsem pro něj měl figurku. Stejně jako do standašov, jsem šel s figurkou, tak i e, figurky už dávám... E, figu, vytvořit vlastní figurku osobitou je docela náročná věc. Takže to dávám spíš takhle jako ve výjimečných e, situacích. A e, přiznám se, že třeba pan Veselovský byl docela oříšek, protože on má vlasy, které v legu jako reálně nejsou, nebo... Hrozně těžko jsem, je, nepodařilo se mi nic rozumného najít, a chtěl jsem, aby měl jako něco na hlavě, aby to nevypadalo, že je plešatej. A tak, takže to byl trošku boj. No, e, taky mi to už v komentářích tam někdo pod těma fotkama, které dali na DVTV, tak mi to dával, nebo tak to tam hejtovali, že ty vlasy se k němu nehodí. Ale já jsem se snažil najít nějaký kompromis mezi tím, že. Ne, že by byl šedivej, ale má prostě takový krátký vlasy, černo-šedý, něco mezi. Takže měl hlavu s šedýma fousama a vlasy měl ty nejkratší, co LEGO má, černý. A snažil jsem se vytvořit osobitou figurku. No a uh, u té Daniely to bylo uh, velmi narychlo, protože já jsem ráno měl frmol, ještě jsem vyřizoval rychle, stavil, stavil jsem se ve skladu, vyřizoval jsem asi 15 mailů, který jsem tam měl. v okolností zrovna přišlo ten den tolik. A tak jsem rychle kompletoval figurku. Vzal jsem si svou investiční figurku Hermione Grangerové a snažil jsem se vytvořit aspoň něco, co jí je trochu podobný. ne vždycky se to podaří. Bohužel prostě Lego, i když má Lego stovky a tisíce různých kostiček, ze kterých by to šlo poskládat, tak občas některé jako postavy je hrozně těžký vytvořit z pravidla, když jsou to nějaký krátký vlasy a nebo hodně specifický e, torso, tělo, e, u ní konkrétně tam byl problém, on, to se těžko popisuje. Když byste se podívali, co ona nosí v tom DVTV, tak to je prostě takový speciální e, odnož oblečení, který Lego absolutně nemá, takže člověk musí trošku improvizovat. A tak, takže Musíte mít prostě představivost, abyste pochopili uh, unikátnost té figurky jako takové. No a teďka už teda uh, pojďme na tu cestu. Měl jsem buklou jízdenku uh, ve vlaku. Minule, když jsem měl do Standašou, tak jsem si nevzal rezervaci hlupáky, když je zdarma a seděl jsem na zemi. Tentokrát jsem to vyřešil jinak, teď jsem měl i rezervaci, jel jsem dokonce první třídou, přiznám se, trošku jsem se rozšoupnul, uh, šlo to na firmu, takže mě to netrápilo a e, bylo zajímavý to, že když jsem rezervoval e, lístky do toho vlaku, tak jsem měl na výběr jenom minimum míst, všechny ostatní byly obsazený, ale nakonec jsem tam jel jenom s jedním francouzem a to bylo všechno. Takže to bylo docela zvláštní. E, bylo fajn vlastně ten vlak, když jdete do Prahy z Brna, tak projíždí kolem těch našich skladových prostor. Já jsem si to se snažil udělat i záznam, že bych ho dal někam do videa, ale bohužel svítilo blbě by slunko, takže z toho záběru nic moc nebylo. A tak jsem si trochu ještě zavzpomínal, že jsme tam ještě před přednedávnem měli sklady. Teď už jsme tady v těch, za který jsem hrozně, hrozně rád. No. A po cestě jsem se ještě snažil dozdělávat trošku, abych Neviděl jsem, co mě čeká. E, přece jenom DVTV jsou docela drsný rozhovory, ne vždycky. Já jsem šel spíš do toho pořadu takového toho poklidnějšího, nebo aspoň tak, co jsem se bavil s lidma, tak to tak vypadalo, že by to tak jako mělo být a tak i to bylo vlastně. Ale i tak jsem tam nechtěl jít úplně jako neznalý, protože já nejsem chodící Wikipedie, i jsem to tam říkal a e, chtěl jsem, protože jsem měl nějaký okruh otázek nebo okruh věcí, o kterých jsme se měli bavit, tak jsem chtěl být trošku připravený. Nakonec jsem ani jednu z těch věcí, kterou jsem si načet, tak jsem nepoužil. Ten rozhovor byl směřován trošku jiným směrem, ale k tomu se dostanem. No a dorazil jsem do Prahy, měl jsem spoustu času, nebo spoustu, asi hodinku čas, eh, tak jsem šel pěšky, ono to je kousíček, ta redakce eh, DVTV, a aktuálně CZ, takže jsem si tam vycházkou prošel asi půl hodinky a pak už jsem šel skoro na, na to, no. Takže to byl úplně jako úvod. A teďka teda uh, už pojďme do, do děje, co se děje tam, nebo uh, jaký to bylo. Uh, já vím, že pro spoustu z vás, kteří jsou třeba z velkých biznisů nebo uh, dělají v nějakým korporátu, tak to nic není. Já jsem ale uh, kluk z Brna, který... Uh, v podstatě dělal v jedné, sice velké firmě, ale jako skladník, takže tam si takovýhle věci nezažijete. No byl jsem jak vyříkově vidění, když to zhrnu. Jsem si připadal jak někde v New Yorku, když sleduju nějaký americký podnikatele, kdy vejdete do toho mrakodrapu, tam je ta recepce, což jako jsem zažil moc krát nějakou recepci, to je, o to nejde. Ale že tam jsou ty turnikety, přes který, dokud pro vás někdo nedojde, tak prostě neprojdete nebo musíte mít kartu a tak jsem tam chvilku seděl než pro mě někdo přišel to se všechno událo tak neskutečně rychle a opravdu jde vidět, že jsou to profíci, to bez debat protože vlastně za prvý přijde pro vás úplně někdo, koho jste v životě neviděli prostě někdo z produkce to není jako důležitý, hodíte tam nějaký small talk, jen tak se pobavíte zběžně a oni vás provádí, jsem šel x různýma chodbama, to jsem se ani nevěděl, jestli se dívat doprava, doleva, všude spousta stolů, opravdu to zázemí je tam obrovský, fakt jsem byl překvapený, protože když se o to nezajímáte, nebo já nevím, jestli se to dá někde i vyhledat, ale prostě pokud tam fyzicky nejste, tak se to fakt těžko popisuje. No prostě všechno se seběhlo hrozně rychle, během chvilky jsem seděl už kousek od toho studia, kde se to natáčí a teďka ta paní nebo slečna, co pro mě přišla, tak odešla, během chvilky tam byla maskérka, tam mě hodila pudr, abych se, abych se prostě nelesknul a pak z ničeho tam přišli zvukaři, šup, šup, šup a co je teda nej, nejzajímavější z toho všeho, já jsem prostě bral za to, že člověk se s tím moderátorem třeba aspoň pět minut před tím rozhovorem baví, aspoň to se nějako, pak jsem si říkal, a vlastně to nedává smysl, jde prostě o to, že jsem prohodil s tou Danielou asi dvě věty a šli jsme na rozhovor, jo? A ty věty už jsme dělali ve chvíli, kdy už v podstatě probíhala nějaká zkouška zvuku a už jsem seděl na té židličce a, a takhle, jako, jo? Takže bylo to takový zvláštní a to stejný potom se stalo, a teď jenom přeskočím, ale to stejný se pak stalo na konci, Dvě věty a sotva to, tak už jsem, ne že by mě vyváděli, ale prostě během chvilky se to semlelo a byl jsem pryč, jako takhle, takhle prostě šup šup to tam funguje, nebo aspoň takhle, takový pocit jsem z toho měl, já sobě tvrdím, že jsem nějaký extrovertní introvert, nebo introvertní extrovert, to je jedno jak chcete, takže... Mně nedělá problém být před nějakým větším davem, ale zároveň, když jsem v nějakým novém prostředí, tak mě chvilku trvá, než se rozkoukám. Takže ono, když jste tam asi 25 minut, tak se nestihnete moc rozkoukat. No a hlavně jsem měl plný fokus na ten rozhovor jako takovej. A teď teda, co se, co se dělo na rozhovoru. No, já jsem byl připraven na to, že se mě zeptají na pár otázek. Na který jsem byl plus-minus připraven, abych věděl, co odpovědět. To se i v podstatě vyplnilo, takže bylo fajn, že se to takhle jako poštěstilo. Zároveň bylo i fajn, že otázka, na kterou oni mi tam asi, když posloucháte tenhle podcast, tak, tak asi jste slyšeli, viděli ten rozhovor, ale oni tam vzali nejdražší položku z našeho e-shopu s okolností na tom e-shopu nebyla fotka, což se prostě stává, protože on to není náš e-shop a e, my ty fotky jako průběžně doplňujeme v rámci celé té platformy Brick Aul, ale teďka jsme na to neměli čas, takže s chodou okolností na tom Brick Aulu, lomeno našem e-shopu, e, prostě nebyla fotka. A bylo tam prostě kostička za 1230 korun nebo 1270, něco takového. A Teď nebýt toho, že jsem minulý týden o té kostce, o tom motoru, točil video, tak bych byl asi nemile překvapen a nevěděl bych přesně, co, o co se jedná. Jo? To říkám naprosto upřímně, to tak prostě je. No totiž, těch kostiček je tolik. Já znovu to zopakuju, nejsem chodící Wikipedie a tím, že mi někdo ukáže nějakou kostku, taky nedokážu Jednoduše zařadit a říct, to je ve třech setech, stojí to tolik a je to z tohohle roku. Proto jsou ty databáze, abyste si to tam rozklikli a v klidu se mohli podívat, podívat se, na, v jakých setech to bylo, v jakých letech to bylo, podívat se, jak moc to je unikátní a, a všechno okolo, zjistit si tu cenu, jak to vzniklo, jak se to moc prodává. To jsou všechno faktory, které hrozně rozhodují. A naštěstí já jsem si vybavil, že za 1270 korun byl ten motor, o kterém jsem točil video, takže to mě trošku zachránilo. A to byla asi taková nejstěžejnější část. A myslím si, že... A i mi to psali jako fanoušci, nebo lidi, co ten rozhovor slyšeli, že jim přišlo, že a teď jako to nemyslím nějak zle, ale já sám chápu, že je těžký zorientovat se v nějakým jako odvětví, o kterým se skoro nikde nepíše, nemluví a jako obecně je to takový jako... Když někomu řeknete, že prodáváte legodílky, tak to bere spíš úsměvně a nevidí zatím ten biznis, nebo jo, nechápe to. To je něco, s čím já bojuju od začátku toho, co jsem tohle začal dělat. A tak jako chápu, že připravit se na nějaký takový rozhovor určitě není tak jako jednoduchý a zároveň, a to mě trošku jako na tom rozhovoru mrzí, ale ne jako, že bych nějak mě to mrzelo v rámci toho DVTV a té produkce jako takové, ale právě tím, jak je to unikátní věc, tak je hrozně těžký dostat se trošku víc pod pokličku, protože pokud přijdete do nějakého nového prostředí, a bavme se o tom, že to je dělaný pořad, který cílí na nějakou širší skupinu lidí, kteří o tom biznesu neví vůbec nic, tak vysvětlit to v rámci deseti minut je hrozně složitý a komplikovaný, protože Přesně to se tam vlastně stalo. Není problém říct, hele, prodáváme kostky do celého světa, zní to, z, zní to usměvně, ale prostě to funguje a tečka. Ale pak má člověk ty dotazy a vznikne z toho 10-15 minutový prostor a to, na co jsem myslel, že se budeme bavit nejvíc, jako nějaký Lego investice, nákup setů a drž, ty následně držet a pak je prodávat, tak k tomu jsme vlastně vůbec nedošli. To stejný jsem myslel, že trošku víc zapřednou do nějaké mé podnikatelské cesty, dejme tomu, nebo více opřou o to, co mám na sociálních sítích. A vlastně k tomu taky nedošlo. Jo? Ale zase je to prostě formát, který je kratší a rozumím tomu, že se to tam nedá vecpat. Ale spíš takový pocit jsem měl i. Já jsem člověk, jako ne... by neměl mít očekávání, ale tím, že jsem měl v mailu nějaký okruh, věcí, o kterých jsme se měli bavit, tak jsem myslel, že to budeme cílit trošku někam jinam. Jo? Překvapila mě ta úvodní otázka, že chtěli nacenit ten balík. A to je rozhodně fajn. Zase, já jsem to tam pálil od oka, zároveň musíte pracovat i trošku s tím, jak na vás budou koukat ostatní neřeším názor druhých, ale zase potřebuju, aby... Četl jsem už x komentářů na YouTube, lidi se tam do mě opírají, klasika, přeprodejce, když už mám kostky, tak si je na Bricklinku radši prodám sám, než abych to prodával takovýmu dle nějakému překupníkovi. Jenomže ty lidi nevidí to, že když si založí svůj vlastní Bricklink, tak se jim nikdy nepodaří prodat kostky, a rozhodně ne všechny. Zaprvé by museli nastavit mezinárodní nějaké doručení, a bude to tak obrovský pracný proces, který, když byste chtěli prodat ten svou vlastní zásobu Lega, který máte doma, tak se ani nevyplatí. A hlavně ten náš model funguje z toho důvodu, že neustále přisypáváme další a další zboží. A není to o tom, že to vyprodáme do nuly a pak se zaskladňujeme. To je furt o tom, že doplňujeme, doplňujeme a ono to jako funguje. Takže to jsem teď jenom odskočil, že jsem četl nějaký komentáře, ale ještě když to teda jednou zopakuju, prostě rozumím tomu, že je těžký ten rozhovor nějak uchopit. Zase na druhou stranu je fajn, a co jsem tak jako koukal, že mi dali prostor až 26 minut. Zpravidla ty rozhovory jsou v délce 18 až 22 minut. A u mě se to natáhlo na 22. Chodí mi docela pěkný feedbacky od lidí, fanoušci i jako lidi, kteří mě doteď neznali. Takže mám radost, že se to podařilo takhle uchopit. A spíš by to, nevím, jako to mi třeba napište i vy, Jde prostě o to, já to beru tak, ano, tenhle rozhovor mi zase pomohl rozšířit to povědomí o tady tom fungování, už dneska cítím že a vidím systému, že nám chodí docela dost objednávek z Česka, já i vidím, že ten účet vzniknul třeba pět minut před tou objednávkou, takže... Opravdu jen díky tomu rozhovoru nám přibývají zase nějací noví zákazníci, kteří díky tomu, že viděli ten rozhovor, tak už ví, že můžou nakoupit takhle nějak kostky, třeba i výhodněji, než na nějakým českém e-shopu, který se na to zaměřuje, protože tam ty ceny jsou zpravidla vyšší. A je to spíš o tom, že teďka je to zase o té mé práci, pokud... Aspoň tak já to vidím. Jako nemysle, nechci, aby to vyznívalo nějak, nějak jako, uh, arrogantně nebo něco, ale uh, vlastně těžko můžu v 25-minutovém rozhovoru um, kompletně představit uh, ten pohled na ten LEGO svět. Já jsem fakt jenom hodně po okraji jsme tam jako řešili ty věci, takže teď je to spíš o tom, ano, tenhle rozhovor bude mít nějaký zásah na nějakou masu lidí, část nějaký mini procentičko, mě začne sledovat na nějakých sociálních sítích, nebo mě minimálně dostane do podvědomí. Třeba minulý týden mi přišel komentář nebo zpráva od nějakého kluka, který mě viděl ve standašů rok zpátky. A teď až po roce se ke mně dostal a psal mi nějakou zprávu a ptal se, jak třídíme kostky nebo něco v tom stylu. Asi že by nám že přemýšleli nad tím, vyrobit nějakou takovou třídičku nebo něco v tom stylu, nevím. A tak, takže teď je to asi spíš o té zase mé práci, abych já správně zacílil a přistoupil k těm sociálním sítím a ke všem těm věcem, který publikuju na ten internet a vlastně zlepšoval a zvětšoval tu komunitu, kterou okolo sebe buduju. A to je asi ten hlavní jako cíl a to, s čím jsem do toho rozhovoru jako šel, ale trošku jsem doufal, že zabředneme i do něčeho jako víc, třeba nějaký sbírky figurek, protože vlastně k těm LEGO investicím, o kterých jsme se tam krátce zmínili, tak na začátku bylo řečený, že se k ním ještě dostaneme, ale vlastně jsme se k ním moc jako nedostali, protože když už na to pak přišel dotaz, tak jsem prvně potřeboval vysvětlit, že a to je podle mě dost důležitý, že všichni lidi, nebo 90% lidí z té mladší generace má LEGO doma a nerozumí tomu, nebo třeba nevidí v tom tu hodnotu toho, že se to dá ještě nějakým způsobem zpeněžit. A teď nejde o to, aby na tom vydělali balík a e, začali to prodávat na biznis. Ale je to spíš o tom, že vlastně spousta lidí brečí, že nemá peníze a přitom jim doma leží kolikrát poklad. A to nejde jenom o Lego, to je spousta věcí, které takhle jako lidi mají doma. A u toho Lego je to obzvlášť, protože tam krásně tu cenotvorbu jste schopni jako definovat a obzvlášť jsou lidi, kteří mají doma jako hezký sety, který ještě pár let zpátky koupili třeba za 2-3 tisíce, ale oni v dnešní době už mají hodnotu 6-8 tisíc, klidně v použitým jo, stavu. Takže jsem potřeboval vysvětlit jako tohle, že si lidi musí uvědomit, že jako každý Lego, který mají doma, má nějakou hodnotu a je potřeba ho prodat, nebo je, možné možný ho prodat, ale bohužel pak už jsme se nedostali k té druhé fázi, jako ano, pojďme Lego dělat jako investici, pojďme ho mít v nějakým svým pomyslným investičním portfoliu třeba do 5% svého investičního koláče, a, a tak, ale bude třeba příště někdy nějaký další rozhovor. A teď je to opravdu spíš asi o mě, abych uh, se k tomu postavil co nejlíp a tady s tou příležitostí, která mi přitáhla zase spoustu sledujících a dostala mě víc do podvědomí, tak abych s tím dokázal teď líp pracovat a vlastně uh, získat z tohoto maximum, který z toho získat jako můžu. Takže to je asi tak jako ve zkratce to, co jsem chtěl říct k tomu rozhovoru, co jsem měl na srdci. No a vlastně skončil rozhovor, paní, a já tu jméno radši říkat nebudu, písaři, pardon, fakt se omlouvám, uh, <laughs> to je trapas, prostě uh, paní Daniela uh, se se mnou rozloučila, popřála mi hodně štěstí a, a bylo to, jako v, v tu chvíli mě zase převzal někdo z produkce, myslím, že to byla nějaká slečna kameramanka, a byl jsem venku a bylo to, Vzal se, rychle jsem si objednal Uber, koupil jsem si nějaký jídlo rychlý na Hlavasu a běžel jsem na vlak, protože mi to zrovna tak nějak jako dobře vycházelo. A z vlaku mám pak docela dobrý zážitky, ale myslím, ještě si chci něco říct k tomu DVTV, už, už asi ne, nechci se v tom motat, jako by šel jsem sem s nějakou představou, co vám chci říct, ale teď v tom už trošku tápu, takže bych se v tom nechtěl jako babrat nějak díl. Byla to rozhodně zkušenost, skvělá zkušenost. No. Myslím si, a teď zase s maximální pokorou a tak musím říct, že jsem s tím svým výkonem a tím rozhovorem jako velmi příjemně překvapen. Hlavně z toho důvodu, že si myslím, že mi pomohlo dost to, že tady točím nějaký obsah a točím ho docela hodně a naučil jsem se víc pracovat s tím, když chci říct nějakou myšlenku. Teď to teda moc nevycházelo, ale chápete, kam tím jako směřuju. A hlavně, ono, já už jsem tolikrát vysvětloval Lego Business, Někomu na nějaké schůzce, na nějakým kolu, že když se mě někdo zeptá takhle na nějakým rozhovoru, tak není zas takový problém uh, odpovědět na takový ty basic dotazy. Samozřejmě, když se mě někdo zeptá na to, kolik je Lego kostek, a to je jedna věc, kterou jsem tam uvedl špatně, a psal mi to potom právě uh, grafik, uh, kte se kterým jsem měl nedávno schůzku. Uh, on mi právě říkal, že v Legu je, a říkal mi nějaký počet kostek, jakože těch tvarů, ne jednotlivých kostek s potiskem. A řekl mi nějaký číslo, já jsem měl za to, že to bylo 3,5 tisíce, a ono to bylo 6 tisíc. Takže já jsem tam uvedl 3,5 a tisíce, ve skutečnosti to je 6 tisíc kostiček, takže zase to se omlouvám. Uh, snažím se jako všechny čísla pamatovat, nebo uh, když už nevím, tak říct, že nevím. Tady jsem si byl skoro jistý. A pak mi právě dneska uh, po tom rozhovoru přišel mail, že jsem to pom pomotal. Ale myslím si, že to není asi tak jako markantní. A ještě teda teď jsem si vybavil, hrozně se mi líbilo to zakončení toho, toho rozhovoru. To jsem si říkal. To tak luxusně vyšlo. Pak si to klidně puste ještě, když budete mít chuť. Ale já jsem tam řekl něco ve stylu, že ta generace dětí, kteří si uh, s tím legem hráli nejvíc, tak už odrostla a že rodiče kupují LEGO dětem, ale teď ta generace, která už je starší a už si může ty se ty dovolit, tak už nekupuje nutně LEGO jenom pro děti, ale kupuje ho pro sebe. A tímhle ten rozhovor skončil. A to byla naprostá pecka. Když jsem to slyšel, já jsem se to asi čtyřikrát. Potom v průběhu ještě večera, v noci jsem se probudil a nemohl jsem spát, tak jsem se to znovu pustil. A, <laughs> a trošku igoušek, no, ale to, to mi přišlo úplně jako cool, a říkám si, jo, tak tohle zakončení stálo jako fakt za to, a, a tak. Takže jsem nadšený z toho, jak to dopadlo. Chodí mi neskutečně skvělý feedbacky od lidí, za což jsem hrozně rád. Myslím si, že oproti tomu, co jsem uh, bojově předved ve Standa show rok zpátky, tak jsem teď úplně někde jinde. Opět říkám s maximální pokorou, ale je to o tom, že se člověk furt vyvíjí a mě to roste pod rukama a všechno se snažím rychle vztřebávat a zpracovávat tak, aby, abych se hned poučil z toho, co jsem jako udělal špatně. A myslím si, že od, za poslední rok jsem to posunul úplně někam jinam. Když to srovnám, tak je to téměř nesrovnatelný a uvidíme, co se bude dít dál. Televize Nova, čekám na to, až mi napíšete pozvánku do Lego Masters. Klidně tam půjdu dělat moderátora, moderátora porodce. ne, to už beru směvně, ale bylo by to pěkný. Přece jenom mám k tomu našlápnu to docela dobře, protože Lego a já to už je tak nějak jako spojená věc, která jen tak rozdělit nejde. No a byla cesta domů, Zase prázdný vlak, skoro nikdo tam nejel. A přece jsem si koupil sendvič pustil jsem si Petra Máru a jeho recenzi na Apple Hadřík, což je teda docela sadazlem k tomu, že to stojí přes 550 korun, 590, myslím. A e, pak jsem si říkal, a tak když už jsem zase v té první třídě, a ne, že bych chtěl rozhazovat, ale e, říkal jsem si, potřebuji mít klid, chci si prostě v klidu sednout. Uh, mít prostě, hlavně cestou tam, prostě v klidu čas, ještě si srovnat myšlenky a tak, tak uh, jsem si za to rád připlatil. Jinak by mi to bylo fakt jedno. A uh, zase nikam necestuju, tak si říkám, když už jednou ro za rok vypadnu z Brna, tak to spojím aspoň takhle a udělám si z toho trošku zážitek. A pak si říkám, byla zastávka Kolín a pak dvě hodiny bylo volno, než člověk dojede, nebo než ten vlak dojede do Brna, nikde jinde to nezastavuje, to byl rychlík mezinárodní. Tak si říkám, a tak skočím si na jídlo do jídelního vozu, tak jsem tam zašel, s tím, že jsem bral za to, jedeme českém, český vlak, vždycky se u hranic mění česká posádka na německou nebo na rakouskou, tak jsem si říkal, asi to tak bude i, i v tom jídelním voze, tak tam přijdu, Přišel jsem k baru, jako že si rovnou objednám. Vůbec nevím, jak fungují jídelní vozy. Pro mě to bylo něco, co e, jsem viděl jenom v James Bondovi. A říkám si, jako, tak za, udělám si ten zážitek toho a, a užiju si trošku, e, ne že luxus, ale pohodu v rámci té cesty, kterou jsem měl. A e, došel jsem tam. A to bylo hrozně vtipné. Já jsem tam přišel, koukám do toho jídelního lístku na tom. Mně už bylo divný, že mě ta paní nepozdravila dobrý den. A řekla něco no, já si Ještě roušky, že? A já si říkám, tak OK, tak možná jsem jenom špatně přeslech. A tak jako koukám u toho baru na ten jídelní lístek a ten neměl ani angličtinu, on byl jenom německy. Říkám, tak jako <laughs> že by to bylo nějak tady jinak tak jsem ji poprosil, jestli má český, A pak jsem si uvědomil, a česky jsem jí to řekl, protože mi furt nedocházelo, že asi jako neumí, neumí česky. A pak mi teda teprve konečně došlo, že uh, asi to není češka a zároveň, že uh, si budu muset asi objednat jiným jazykem. Takže jsem přepnul do své bojové angličtiny, kdy... Sice umím uh, pasivně, porozumím úplně všemu, jakoby nepotřebuji vůbec žádné titulky a, a tak k filmům k ničemu, ale speaking je trošku problém, co si budem. A slečna na tom nebyla taky úplně nejlíp, takže, uh, no nakonec to skončilo, takže jsem procház, že mě teda usadila. Mimochodem Rakušáci jsou docela přísní na, na covid, takže jsem i ukázal tečku, že jsem očkovaný a uh, Ola nezareago, nezareagovala a po chvilce přišla, že buď musím vyplnit dotazník se všema nacionálema, nebo že mám naskenovat tady QR kód na stole. A zase, naskenoval jsem QR kód na stole, otevřela se německá stránka, kde e, bylo všechno německy, ani to nešlo přeš, přepnout do češtiny. A bylo potřeba tam vyplnit jenom jednoduše jméno, příjmení, telefon, e-mail což jsem si říkal, že už je to docela jakoby, osobní, nikde žádné informace o GDPR, ale uh, chtěl jsem se najíst, takže jsem to neřešil. A uh, pak tam byla nějaká sekce, kterou i když jsem hodil do překladače, tak mi to nic neřeklo, tak jsem si řekl, není to s hvězdičkou, není to důležitý, tak jsem se na to vydlábnul a uh, procházel jsem si ten jídelní lístek a tam bylo všechno se šníclem. Normálně i v dezertech byl řízek, ale nebo v desertech byl řízek. <laughs> tak mi to jako přišlo. Všechno německy. I když tam byla angličtina, shodou okolností jsem si zapomněl nasadit brýle, takže uh, těma drobnýma písmenkama jsem tu angličtinu jako úplně nedával. A tak, takže jsem jel jenom podle obrázku a fakt jako co obrázek, to nějaký řízek a jenom prostě byla změněná příloha, byl tam hamburger z řízku. Byla tam, byla tam nějaká bageta a zase řízek. Jo? Tak nakonec jsem skončil na první stránce, kde byl salát, zase s řízkem. Takže mi, přišel, mi pak slečna donesla salát, kde byly jenom nějaký, nějaký listy zelený, trošku nastrouhaný mrkve a na tom čtyři obrovské fláky e, e, smaženého řízku. A to, byl, e, to bylo vlastně jídlo, které jsem si tam dal. A až jsem jedl, tak si říkám, no jo, jenomže to je německý vlak budou, nikde jsem neviděl cedulku, že by brali karty. Říkám si, a tak v dnešní době, že by nebrali karty, tak se koukám do telefonu, já mám eurový účty i, takže že to zaplatím jako z eurovýho. V tu chvíli jsem ale zjistil, že v Apple Pay nemám na uh, nahranou eurovou kartu, nebo všechny mi zmizely, já jsem dělal nějaký změny v telefonu, takže jsem neměl uložený žádný Apple Pay platby a nepamatoval jsem si PIN na tu eurovou kartu. Tak si říkám, Ježíši Kriste, to zase dopadne. Takže jsem nevěděl, jestli berou peníze. Eura jsem u sebe neměl, takže jedině koruny. A tak. Ale nakonec, když pak došlo k platbě, tak myslečna uh, říkala, že jako můžu zaplatit korunama, ale že nemá navrácení. Takže by mi musela vrátit jako v eurech podle nějakého kurzu, co bychom si vygooglili. A uh, že můžu samozřejmě zaplatit kartou. Takže nakonec jsem si uh, splašil pin a zaplatil jsem kartou teda a bylo to vyřešené. Myslel jsem, že to bude jako ultra drahý a za nějakou rakouskou limonádu citronovou tady ten salát nebo řízky se salátem a jednu kávu jsem platil nějakých 12,5 eura, což mi přijde na to, že jsem měl vlakem docela dobrý. Za kávu chtěl jen 44 korun v přepočtu, takže Docela jako dobrý. No. A pak jsem zapomněl vystoupit, nebo já mám za to, že kdy, když jsem měl minule z Prahy, tak jsem vystoupil na. V Brně máme x nádraží, my nejsme tak malé ne, město, jak si Pražané myslí. A nechtěl jsem vystoupit na Hlavasu, chtěl jsem vystoupit na jiném nádraží, protože to mám blíž domů. Tak si říkám, OK, vystoupím dřív, a nedošlo mi, že ten vlak ale zastavuje na jiném nádraží, než na kterým jsem jako vystupoval minule. A nedošlo mi to, když jsem se koukal na názvy, já jsem to bral automaticky. Takže vystoupím a teď se jako koukám, že jako nejsem úplně ve stejném místě, kde, kde, jsem jako zvyklý, když někam jedu, já jsem třeba do nebo tak, tak jsem prostě vystupoval v určitým jako, nebo nastupoval na určitý vlakový stanici a ta stanice vypadala úplně jinak. No a pak jsem zjistil, že jsem teda vystoupil na jiném nádraží, na to druhý to ani nedojelo, to, ten vlak jel prostě jinudy. Takže místo toho, abych byl o 10 minut dřív doma, tak jsem přijel o půl hodky později, než kdybych vystoupil na tom hlavasu, protože mi zrovna ujeli všechny jako spoje a tak. No a to byla vlastně celá má tady ta cesta. No. Pak jsem netrpělivě čekal na to, až dají ten záznam live protože mi bylo řečeno, že bude hned večer. A taky byl, ale nebylo to, že samostatný video, ale právě nějaký hodinu a půl dlouhý pořad, kde byly jako rozhovory z celého dne, všude různí politici a tak. A já jsem byl nakonec jako obchodník s legem Michal Saviori. A to byla vlastně celá má cesta, celý můj zážitek. Takže nebudu to zdržovat. Jsem moc rád, že jste třeba poslouchali, že jste to doposlouchali až sem. Budu rád za jakýkoliv feedback, který budete mít. Mějte se krásně a příští čtvrtek, zase naviděnou.